Takže ahoj, já vás zdravím na mojím reakčním YouTube kanále a teď se pojďme podívat na další haul od Adely a na další záznam z TikToku od Adely. Takže ahojky lidi a melonkové, máme tu nový haul. Já vím, že plno z vás mi psalo na streamu, psali mi jo, zprávy na Instagramu, na Facebooku, že psovi dávám špatný granule, že z Lidlu mu nemám vůbec dávat. Že ty mi teďkom chceš říct, že jsi koupila zase Rikouškovi nové granule, že mu zase vyměníš granule? Přece jsi tak chválila, že jsi mu koupila výjimečné nejlepší granulky, ne z Lidlu. A teďkom opět tady budeš tvrdit, že ti lidi psali. No tak já nevím, Adelo. Neměj mu neustále ty granule. On má potom zažívací problémy, Adelo. Když mu je furt budeš vyměňovat do kolečka. To není normální, chápeš? Ten pes si zvykne a potom zase mu to změníš. Že mám se s někým poradit a koupit kvalitní granule, kde nebude kořecí a budou bezlepkový prostě, teda bezlepkový. Že tam nebude kuřecí a budou jako prostě jakoby pro alergiky, pro pejsky. To, že alergii má pejsek na kuřecí maso, to už víš pěkně dlouho. Takže nechápu, že za celou tu dobu si prostě nenechala si od někoho poradit, když prostě o tom nic nevíš nebo nepřečteš si to složení a nechápeš to, tak nechápu, proč už dávno, ale dávno si nenechala poradit. Ve Zorimexu. A my jsme byli v Oak v Jádru, myslím, že kousek od Václaváku v obchoděku. Ve Zorimexu Superzo. Jo? Ty jsi byla v Superzo? Ale tašku máš prostě zpět center. Tak kde jsi byla? Teď prosím tě nevíš, kde jsi byla. Pochybuju, že by si tu tašku vzala z jiného nákupu. Já myslím, že ke každému nákupu si vždycky koupíš tu tašku. Prostě super zo. A já jsem se bavila s jedním pracovníkem a doporučil mi tadyhle ty granule Made in Italy, jsou italský. Natural Train Sensitive No Gluten Auta la digi. Tentokrát jsem se rozhodla, že to její čtení tady nechám, protože mi to přijde úplně srandovní. Jako ona něco prostě čte anglicky a neumí to prostě normálně přečíst. Jako já tež občas neumím něco přečíst. Ale prostě bych to nečetla, kdybych to neuměla přečíst. Gestone helps digestion. Jo, a já vám o nich něco přečtu, až to najdu v češtině. Já to nejdřív totiž musím najít v českém jazyce. Vydržte, já to vezmu, můžu najít normálně v českém jazyce. Jo, tady. Složení. Dehydrovaná kachní bílkovina. Jako říkala si, Adelo, že ten pes nemůže kuřecí a teď zase něco mluvíš o nějaké kachní bílkovině. Tak já nevím, měla si prostě koupit normální vepřové nebo nějak, já nevím, hovězí. Já nevím, něco takového a proč zase říkáš nějaké kachní, vždyť to je kuřecí. Nebo já fakt nevím. Jako, nevím, jako poradili to někdo v tom obchodě. Tak já nevím. Já prostě nevím, nechápu, nerozumím. Kukuřice, kukuřičná moučka, blablabla. Kompletní a vyvážené krvivo pro dospělé psy malých a mini plemen. Jo, takovýhle prostě granule. A já vám ukážu, jak vypadají. Oni to jsou takovýhle. Aspoň, že ty granule jsou trošku menší. Aspoň, protože předtím mu dala takovou velkou granuli, nebo takové velké granule měla, že nechápu, jak to ten pejsek vůbec mohl snít. Jinak Adélo, když mu ty granule teďkom chceš vyměnit, tak mu je aspoň namixuj s těma granulema, co měl vlastně předtím, protože on byl na to zvyklý. A teďkom mu je zase měníš. Tak až než prostě přejdete na ty druhé, tak prostě mu je zatím namíchej, než mu je okamžitě vyměníš a on zase bude mít zažívací problémy. Tak se to většinou dělá, že se to namíchá. To je maličkatý lupínky, jo. Takhle maličkatý jsou. A je hezky voní. No a takovýhle granule, tady ty značky mi doporučili ve Zorimexu Superzo. Jeden z pracovníků, jeden klučina nám doporučili, takže jsem koupila opět ty nejlepší granule. Takže už nemusíte říkat, že psovi dávám nějaký špatný granule.
Koupila jsem mu prostě tadyhle ty granulky. Jsou hypoalergenní a jsou bez kuřecího. Totálka, že to není kuřecí. Nejsou tam ty hovadiny, jakože jakoby. Adelo, ty ani nevíš, co přesně kupuješ, protože jednou mu koupíš granule prostě za 100 korun, potom mu koupíš dražší granule, za další měsíc to budou zase úplně jiné granule, furt neustále mu to měníš. Ty mu nenecháš prostě jedny normální granule, se kterých mu třeba nic není. Obiloniny a tyhle ty hovadiny. A je to hlavně pro psy, co mají špatný trávení. Tady máte vlastně obrázek, že to je pro psy se špatným jakoby trávením, zažíváním. No. Takže úplně jako, že super. No. No a to by byl celý hal ze Super Zoo a já se tady budu těšit u dalšího havlu. A hlavně ty granule stály skoro 600, jako jo. Fakt nebyly levný vůbec. Ale prostě, když chcete pro psa kvalitní granule, ještě když váš pes má špatné zažívání, je alergik, tak prostě si musíte připlatit. Hello, na co si hraješ? Na co si ty hraješ? Před měsícem si mu koupila úplně nekvalitní granule, bylo ti to úplně jedno. Pak ti lidi začali psát věci, jakože co si mu to koupila a tak dále. A teď jako budeš říkat, že si musíte připlatit? Jako Adelo, my všichni normální lidi koupíme dražší granule. Ještě víc než za 600 korun třeba, kolikrát. Jako každý ať si kupuje, jaké chce. Ale ty máš docela dost peněz, takže nevím, proč by si měla šetřit zrovna na Rikouškovi. Přece ho tak miluješ, tak proč by si zrovna na ním měla šetřit? A to, že nevíš, co ty granule v sobě mají, tak si vždycky nech jenom poradit a nemiň mu je stále do kolečka. No. Takže tak, takže já se vám budu těšit u dalšího videa a ahoj! A doporučuji navštívit Superzoo, mají tam fakt kvalitní a super věci pro pejsky. No, lidi, jsme na konci videa Holum a teď se pojďme podívat na záznam z TikToku, co Adela pro nás včera tady připravila. Mám to zase jenom to nejlepší, takže pojďme se na to podívat. A můžu udělat jenom jeden kotrmelec, mě se pak, já se bojím, mě se pak motá hlava, můžu udělat jenom jeden kotrmelec. Jinak lidi, Adela má dělat dva kotrmelce za to, že vlastně někdo jí pošle lva. Jako Adelo, když ti někdo snad chce poslat lva a myslí to vážně, tak nemáš si vymýšlet, že uděláš jenom jeden kotrmelec. Můžeš být vůbec ráda, že ti to někdo nabídl. Já bych ti nenabídla ani korunu. Aj, Verčo. Můžu udělat jenom jeden kotrmelec? Ano, chci lva. Jo, jeden stačí, dobře. Co chcete? To bude na pár na toto. Ne, chci. Ty to chceš, že je tady. Jako Adelo, už se chystáš pod most, nebo co? Zkoušíš si, jaké to bude spadnout na madraci pod mostem, nebo co? Jako máte tam docela dost velkou postel, nechápu, proč máte furt na zemi ty madrace. Jako ty spíš na madraci a Honza spí na posteli, nebo já to absolutně nechápu. Já vím, jak to bylo s tím, s Davidem. David vždycky spal na posteli a ty jsi spala buď na sedačce nebo někde na madraci. A teď opět je to úplně to samé. Jako, k čemu máš toho chlapa? Zabilo tu zeď. No. A kde to vlastně jde Honzo udělat? Já se bojím. Hej, já se bojím, já ho neumím. Já neumím. Vajde pryč! Holka ve 30 letech se prostě bojí udělat kotrmelec a neumí ho. Adelo, to jsme dělali na škole. Kotrmelce dozadu, dopředu. A vůbec nikomu se netočila hlava a nikdo se toho nebal. Já bych dokázala udělat kotrmelců klidně i 20. Jako, nechápu, co máš na tom, že uděláš jeden kotrmelec. Nechápu. Počkej mě. Honzi, já se bojím, no. Já to neumím. Teď ne, dueli, počkej. Pojď na posta, na chvilku. Já se bojím lidí. To jdu chytat. Já to ale neumím. A nemůžu stojku o skříň. Honzo, a nemůžu stojku o skříň. Nemůžu stojku, Honzo. To umím stojku. Honzo, dír jedno. Vidělej. Ale mě neuviděj.
Mě neuvidí. Já telefon. Dobrý, jsem internetu, ty vole, Honzo. Stačí to takhle, zeptej se ho. Stačí to takhle. A do tomu říkáš stojka? Však to není ani stojka. Měla si zdat více hlavou k tomu, k té zdi a udělat normální stojku. Jako proč chceš udělat stojku, když ji ani neumíš? To je spíš jako nějaký trakař. Jenom tě stačí chytnout za nohy. A ne žádná stojka, tomu se prostě nenazývá stojka. Za to bych ti taky lva vůbec neposlala. Jinak on ho neposlal, toho lva, když tak. Jako Adelo, když prostě něco máš udělat, tak to udělej, prosím tě, aspoň pořádně. Jinak dneska pri Adela má vařit halušky s brinzou. Zatím žádný záznam z TikToku není, zatím žádné video není, takže asi žádné halušky zase opět nebudou. Mě bolí ale hlava, kde krev do hlavy. Jo. Au. Tady se pošle, prosím. Takže lidi, jsme na konci videa, snad se vám tady to video líbilo. Konečně po dlouhé době jsem si konečně něco natočila, takže jsem úplně šťastná, protože už jsem dlouho fakt nic nenatáčela, 2 dny, no dlouho se to nedá říct. A čekala jsem furt něco nového, co Adela vydá a konečně něco vydala, takže aspoň něco jsem mohla natočit. Takže asi tak. Jinak kdo nemá odběr, budu moc ráda za odběr a já se na vás zase budu těšit u dalšího videa, takže papa.